Vítám vás na mém kanále vaření. Tohle to jsou květy cukety a dneska si uděláme placičky. První očistíme květ. A když je máme očištěné, tak je řádně umyjeme. Pořádně to propláchneme, vylejeme vodu a nalijeme čistou. Do misky si dáme mouku, sůl, lžičku prášku do pečiva, bublinkovou vodu, nechucenou, a pořádně vyždímáme květy a nakrájíme na drobno. Přidáme k těstičku. Já přidávám petrželku, můžete přidat i bazálku, můžete si tam třeba nastrouhat mrkev do toho, nebo i samotnou cuketu, ale musíte to pořádně vyždímat, tu cuketu, protože je plná vody. No a jdeme smažit. Udělají se vám takové bochánky, které jsou potom takové křupavé. No, smažíme to do zlatova z obou stran. Můžete to použít jako aperitiv, můžete to podávat na večeři, nebo v těchto horkých dnech můžete podávat i k obědu. Můžete si k tomu udělat hranolky, krokety, udělat třeba domácí tatarku a je to mňamka. V Itálii se to jmenuje frittelle fiori di zucca, což znamená smaženky z květu cukety. A jsou vážně báječné, křupavé a jsou výborné i na tyto horké dny, nebo třeba v zimě na Silvestra. Určitě se potěšíte. Tak se mějte krásně a brzy na viděnou. Nezapomeňte like a odběr. Tak dík.